Pan Odvárka, vidím vás. V plný síle. Tak ještě jednou a provždy. Co to je? Co to tam máte dál na tom triku? To plánková šipka? Mění prioritní? Jak je to? Od toho hosta z autoškoly, aha. Jo, vy už dostáváte taky dárky. Pane, jo, no ty by se mě měl odevzdávat asi, ne? Vy dostáváte taky dárky, jo. Si na to noste nějakou bednu, ať to mají lidi kam házet, jo. Tak se prosím vás, to je neuvěřitelný, no. Vás by kdejaký jako entertainer vyhodil, protože už jste slavnější než já, jo. U holiče odpadl na 3 hodiny, po probouzení našel 38 nepřijatých hovorů a pokutu. No, tak to je ten moderní svět. Zemřel další nejstarší muž světa, titul držel jen 2 dny. To je poměrně smutný, no ale aspoň se toho dožil. Zloděj předstíral, že je odpadkový pytel. To mně přijde nápaditý, to je jeden z nich je on. Natočila ho kamera na domě. On prej usiloval o něco, co tam bylo na prahu u dveří, tak dělal, že odpadkovej koš nebo pytel a pak se vynořil a šel krást. A tohle je výborný, ten prodává tohle auto a důležitý je podívat se dole. To je taková dodávka, možno využívat jako klasickou dodávku, hodí se ale i na vloupačky a jiné akce. Tak to je bomba. To je všechno. Ooh.